Černí romantika jak čurák. Co chuligáni? Čau hajzle. Nějaký unavený z toho. Jak je to možné? Teče voda. Ty vole, dáme si pivo, ne? My jsme taky měli možná dát, vole, tlustčílano. Z důvodu, aby se to... Je, ty vole. Dobrý, že jo? Přijď sem a... Nevím, no, tam v tom koutečku myslím byly nějaký takový... Tam je napřed, že vlastně celá ta levá deska je taková placka, že tam nic není, no. Já bych to mohl dát tadyhle sem. Protože... co je lišta? Aby nešel zas moc doleva, protože tam pak se zase budeš vracet doprava vlastně. No, když právě, že? No. Téhle z té lišty, kdyby se člověk podpakal tady. No, by šlo asi, no. Hele, a teďka ještě koukni, vpravo je když tak taková jakoby oblej otlak. Případně taky byla varianta. Počkej, možná bacha, dej mi to ještě. A tam vlevo od nejtů metr, to je po straně od státu, takhle od magazí. Je to odznačený většinou teďka už. Jo, tak by to mělo být značení. Ne? Ale ne vždy to je jakoby super, jo, prostě co tam bylo, ne? Tyhle bacha, tyhle se. Jo, tam jsou ty bočáky, no. Jo, teďka musíš doprava musíš. Ober. Tu seš moc už vysoko, hele. A přijde do skrkolom. No to jo, já moc nevím, jak to. No super, pojď.
Máš? Vejš. Ale tohle se je dobré. Zabere ti. Když to chytneš vejš, tak je dobré. Super. Pěkně. A teďka podle mě, A tady vedle mý nohy madlo. no, a to je doprava. Šáneš do madla podle mě. No. No dobré. A tady se na to asi vyse. To je dobrý, ne? No jasně, a to je na... Ukazovat. Tam si dáš, co si dáš za SD, zvrták, ten tam máš. No počkej, ale A je v tom 12. to znamená na ty spity. Na spiky. Jo. V tom Ale jestli je v 12. autě desítka, jak do toho mrneš desítku SDS, je to jedno. No to ne. Jo. Je tam 12 teďka daná. A on má ještě tu druhou, takže tam jsou 2 ručky teďka. Jedna Ale na Johnny, no. SDS. Ty máš a můžeš jet. Dáreček, vole. A já to nechci. do prdele. Prostě už vole, tady nepodělají do piče, vole. Co vole kření jak debil. Už to cvakni a jeď, vole. To je volný, Johnny.